Dobrý den, přátelé! Máme 11. září, je pondělí a je tu pro vás monitor. Dnes je to samá jednička, 11. a do konce roku zbývá 111 dní. Tak se tomu dnešnímu dní věnujme trochu podrobněji. Nejprve popřejme vše nejlepší dnešním oslavenkyním, které nosí jméno Denisa. Představte si, že původ jména Denisa můžeme hledat mezi řeckými bohy. Jméno je dodnes opojné jako jejich víno, jeho význam je s vínem nedílně spojený. Denisa se překládá jako božské dítě, takže jistě je i božskou ženou. Ženské křestní jméno Denisa má i svůj mužský protějšek ve jménu Denis. Staročeská podoba jména je diviška. A přejatou variantou pak je Dionýzie. Jméno se užívá také ve slovenštině, španělštině nebo srbochorvačtině. Anglická, německá, francouzská či holandská verze jména je Denise a ruská Denisia. České křestní jméno Denisa má svůj původ jako mužské jméno Denis. Obě jména pocházejí z řečtiny. Jméno vzniklo jako odvozenina řeckého jména Dionýzos, který byl bohem vína. Překládá se pak jako božské dítě, bůh vína nebo zasvěcená bohu vína. Česká podoba jména byla zřejmě převzata z francouzštiny a jméno Denisa se ve staročeštině užívá jako diviška. Jméno Denisa má 26 299 lidí a je tudíž na 95. místě a věkový průměr je prý 24 let. Dalšími, kteří dnes mají svátek, jsou Dionýzie, Diviška a již zmíněný Denis. Podíváme-li se po světě, tak na 10. a 11. září připadají dny evropského dědictví a v USA je den prarodičů, ovšem jen jeli neděle. Chudáci prarodiče v USA neboť tam jsou uctěni jen jednou za sedm let. Na druhou stranu, když se podíváme k nám, tak si musíme říci, že v těch Spojených státech je to ještě celkem fajn, že to je alespoň jednou za sedm let. Zatímco tady díky těm, co naší zemi vedou, a samozřejmě jejich poskokům, se podařilo mezi občany zasít takovou mezigenerační nenávist, že u nás to pravděpodobně v budoucnu nebude ani jednou za století. Nakonec si říkám, že je s podivem, že ti seniorbíci už zase neoprášili to staré heslo dědeček a babička ujídají chlebíčka. No nic, pojďme na skok do historie. Roku 1416 vydala Pražská univerzita osvědčení o Husově bezúhoném životě a pověsti. Církevní koncil v Kostnici na to reagoval tím, že činnost Pražské univerzity na neurčito zastavil. Sledujete, jak se ty dějiny stále dokola opakují? V roce 1697 v bitvě u Zenty překvapil a rozdrtil Evžen Savojský turecká vojska přecházející Tisu, čímž započal úpadek osmanské říše. V roce 1861 byla čeština ustanovena vyučovacím jazykem na pražských školách. A v roce 1881 byla na památku bitvy u Lipan odhalena Lipanská mohyla. 11. září 1940 přednesl českým novinářům a kulturním pracovníkům protektorátu Josef Goebbels projev o spolupráci v Nové Evropě. Nepřipomíná vám to něco? Roku 1951 tzv. vlak svobody na trase z Prahy do Aše projel se 110 cestujícími ostře střeženou hranici do americké okupační zóny v Bavorsku. Na rok 1973 připadá puč v Chile, podporovaný CIA a vedený generálem Augustem Pinochetem, který svrhl prezidenta Salvadora Allenda, jenž během bombardování prezidentského paláce zahynul. Pinochet zůstal u moci téměř 17 let. A v roce 2001 byly provedeny teroristické útoky v USA, které odstartovaly tzv. válku proti terorismu. V roce 2007 oficiálně začalo vyjednávání mezi Českou republikou a Spojenými státy o konkrétním znění bilaterální smlouvy SOFA o umístění amerického radaru do oblasti Bert. Ten se nakonec nepostavil, ale dnes. Mm -hmm. Tím je dnešní historické okénko u konce. Pranostiku pro dnešek nemám žádnou, tak jen něco o teplotách k tomuto dni se vážících. V roce 1935 bylo velmi chladno 3,9 stupně Celzia, ovšem v roce 2011 to bylo 29,6 Celzia. Tak to bychom měli úvod za sebou a monitor se vydává do vod mediálního prostoru. Dnes začneme takto. Zvědavec přinesl článek Pláč pro západ s tím, že vyšel na portálu Strategic Culture 21. září letošního roku, leč na stránkách, www stránkách uvedeného portálu je datum 21. srpna. Myslím, že to ale nehraje příliš velkou roli, protože obsah článku, jehož autorem je Alistair Krug, je víc než zajímavý. Michal Anton, bývalý poradce amerického prezidenta pro národní bezpečnost, nám předkládá toto přirovnání k dnešní situaci USA a Evropy. 20. září 1911 se RMS Olympic, sesterská loď nešťastného Titaniku, srazila s křižníkem královského námořnictva HMS Hawk, přestože obě plavidla plula nízkou rychlostí a byla ve vzájemném vizuálním kontaktu po dobu 80 minut. Bylo to, píše námořní historik John Maxton Graham, jedno z těch neuvěřitelných zblížení za plného denního světla na klidné moři na dohled od pevniny, kdy dvě normálně fungující plavidla bezstarostně plují k místu srážky, jako by byla zhypnotizována. Zdá se, že i my směřujeme k podobnému bodu srážky s vyhlídkou na srážku na dohled a to stejně zřejmou, jako byla onoho dne v roce 1911. Stejně tak naše vládnoucí třída není pro změnu kurzu, musí chtít tento úder, nebo snad považují Armagedon Srážky za konečný osud, který má zajistit cestu k triumfu spravedlnosti? Jistě, současný okamžik je temně definován jako okamžik vážných hospodářských předtuch, které koexistují s náladou politické bezvýchodnosti. Stále více lidem na západě je jasné, že s ukrajinským projektem se něco strašně pokazilo. Sluníčkové předpovědi a prognózy jistého vítězství se nenaplnily a místo toho západ čelí realitě krvavé oběti statisíců ukrajinských mužů své fantazii rozčtraceného Osirise. Západ neví, co má dělat, potácí se kolem a vypadá ztraceně. Celá ta šlamastika se někdy vysvětluje jako důsledek chybné kalkulace západních elit. Situace je však mnohem horší. Je to tak zjevné, že není třeba říkat nic víc. Dysfunkce západu je mnohem hlubší než jen situace kolem projektu Ukrajina. Je naprosto všude. Veřejné i soukromé instituce, zejména ty státní, mají potíže s tím, aby něco udělali. Vládní politiky připomínají narychlo sestavené seznamy přání, o nichž každý ví, že budou mít jen malý praktický dopad. Proto mají politici novou prioritu nestratit kontrolu nad vyprávěním. Línie Hartmuta Rosy Zejména výstižný se zdá být frenetický klid. Jednoduše řečeno jsme sevřeni v nové iteraci politiky roku 1968. Americký komentátor Christopher Ruffo k tomu poznamenává. Jako bychom prožívali nekonečnou recidivu. Strana Černých panterů se znovu objevuje jako hnutí Black Lives Matter. Pamflety Water Underground se propírají v akademické práce. marxisticko partizáni vyměňují své banderovce a stávají se manažery elitářsky vedené revoluce v mravech a chování. Ideologie a narrativ si udržují pozici žárlivého hegemona. Herbert Markus v roce 1972 možná předčasně prohlásil, že revoluce roku 1968 zemřela. Ačkoliv i ke konci tohoto roku byl patrný odpor voličů, kteří odevzdávali své hlasy Richardu Nixonovi, jež sliboval obnovení práva a pořádku. No, Nixon byl řádně odstraněn a ideologie roku 1968 postupně ožila. Levicoví aktivisté dnes vzkřísili bojovnost a taktiku 60. let. Radikální hnutí se instancují, organizují demonstrace a k dosažení politických cílů využívají hrozbu násilí. V létě 2020 vedlo hnutí Black Lives Matter protesty ve 140 městech. Mnohé z těchto demonstrací se staly násilnými. Největší erupce levicových rasových nepokojů od konce 60. let 20. století, píše Rufo. Východiskem je správné vnímání současného stavu v Americe. Horskou ironí revoluce z roku 1968 je, že dosáhla úřadu, ale neotevřela žádné nové možnosti. Zdánlivě plošné ovládnutí hlavních institucí veřejného školství, univerzit, vedení soukromého sektoru, kultury a stále více i vědy levicí způsobuje, že se současné bojiště jeví jako ohromující. Levice však spíše uzavřela hlavní společenské instituce do dusivé ortodoxie. Ačkoliv nashromáždila značné administrativní výhody, nedokázala přinést výsledky. Máme tu intenzivní politickou a kulturní polarizaci, která koexistuje s pocitem uvěznění ve stagnaci. Veřejný život je v útlumu a s krizí jako normou se mainstreamová politika stále více přibližuje staré evropské neřesti nihilismu. To, co odlišuje, co deformuje, Vyprávění dnešních intelektuálních potomků roku 1968 je jejich naléhání, aby už nešlo jen o určování a kontrolu narrativu, ale aby se kulturní válka asimilovala do osobního souboru hodnot každého jednotlivce. A dále jim nařizovat, aby jako jednotlivci tuto ideologii odráželi ve svém každodenním jednání a jazyce, jinak jim hrozí zrušení. To znamená plnou kulturní válku. Dnešní mistrovské znaky systémového rasismu a bílých privilegií, spolu s dnešními právy na identitu, diverzitou a transgenderem, rozdělují USA mezi dvě normy identity. Republika, tedy revoluce z roku 1776 versus revoluce z roku 1968. Také v Evropě existuje hluboká schizofrenie. Na jedné straně se davoská elita hlásí k narrativu, podle něhož byla minulost Evropy v zásadě rasistickou, koloniální nadvládou. A že to vyžaduje, aby veřejné i soukromé subjekty nabídly nápravu historických aktů diskriminace a kolonialismu, což je názor, který ukládá všem Evropanům povinnost zavázat se k rozmanitosti, ochraně identit a radikální spravedlnosti. Co se však nepřiznává a o čem se otevřeně diskutuje, je hluboká změna, která Evropu proměňuje. Ať se nám to líbí nebo ne, Evropa není taková, jakou jsme si ji představovali. Není to Evropa francouzské Paříže, italského Říma nebo britského Londýna. To je stále a je to komerčně využíváno jako užitečná turistická vize Evropy. Skutečnost je však taková, že Evropa se rychle stává zemí, kde rodilí občané směřují k tomu, aby se stali menšinou mezi menšinami. Co je dnes Francie? Je sice aktuální, ale nezodpovězená otázka. Mnozí si možná řeknou, proč ne. Problém je však v tom, že se o tento výsledek záměrně usiluje, tajně, bez upřímnosti a bez konzultací. Evropané, kteří zažili dřívější cykly dobývání, ať už Mongoli, Turky nebo Rakušany, přežili díky udržování trvalého pocitu identity, vidí, že tato identita je záměrně destabilizována a jejich kultura rozpuštěna, aby byla nahrazena nevýrazným jazykem evropských hodnot, který prosazuje Brusel. Není podstatné, zda je tento posun dobrý nebo špatný, neboť bez obalu řečeno, tento problém Evropu rozmetá na kusy, protože její ekonomika se hroutí a obrovské prostředky věnované migrantům se stávají palčivým tématem. Nikdo však neví, jak z polévky identity, kterou se Evropa stala, stabilizovat pocit evropské identity. Ve skutečnosti řešení možná ani není možné vzhledem k nekonečnému omílání bílé rasové kriminality. Ať už je to opodstatněné nebo ne, změnilo se to v čarodějnický var nenávisti. Důsledky jsme viděli v Paříži a v dalších francouzských městech během letošního léta. Zásady velké části evropské společnosti nejsou zaměřeny na nějaký vznešený svět formující projekt sociálního inženýrství, morální nápravy, ale na ochranu prostých hodnot a institucí běžného občana, rodiny, víry, práce, komunity, země. To je evropská kulturní válka, americká je příbuzná, ale má své vlastní charakteristiky. Charles Lipson píše v americkém vydání Spectatoru Je těžké neplakat nad republikou, protože důvěra v naše instituce se hroutí a hroutí se z dobrých důvodů. Jednoduše řečeno, naše národní zpráva je v troskách a veřejnost to ví. Ví také, že problémy přesahují rámec stranické politiky a konkrétních vůdců, a zahrnují i jejich pomahače, média a základní instituce vymáhání práva. Nevědí však, jak obnovit alespoň zdání integrity politického systému, který velmi stěžuje zablokování udržení nominace úřadujícího prezidenta, jako je Joe Biden, nebo nominace jiného kandidáta, jako je Donald Trump, kterého podporuje silně angažovaná menšina stranických aktivistů. Stálý stav to dal jasně najevo, píše Michael Anton. Že nemohou a nechtějí, pokud tomu mohou pomoci, připustit, aby se Donald Trump stal znovu prezidentem. Ve skutečnosti to dali jasně najevo v roce 2020 v řadě veřejných prohlášení. Pokud to tedy cítili tak silně, představte si, jak se cítí nyní. Ale nemusíte si to představovat, říkají vám to každý den – Říkají, že 45. prezident je doslova největší hrozbou, které dnes Amerika čelí, větší než Čína, než naše hroutící se ekonomika, než naše rozpadající se občanská společnost. No ta Trumpova základna, na kterou Lipson odkazuje, se ani nehne. A nejen to, není to jen Trumpova základna. Získává totiž širší podporu, neboť dnešní kontrarevoluce není jen kontrarevolucí trumpismu, ale kontrarevolucí třídy proti třídě, ale spíše kontrarevolucí, která probíhá na nové ose občan versus ideologicky řízený stát. Glenn Greenwald s tím souhlasí. Relevantním měřítkem není levice versus pravice. Je to anti-establishment versus pro-establishment. Konečnou ambicí není nahradit novou univerzální třídu dědice kulturní revoluce 60. let, spíše se snaží obnovit základní princip národa, vláda, občana proti státu, který byl základem k americké revoluci v roce 1776. Tato základna se určitě nehýbe, protože v konečném důsledku proti Trumpovské historie není o Trumpovi. Jak tvrdí Michael Anton, sám bývalý pracovník Bílého domu, režim nemůže připustit, aby byl Trump prezidentem ne kvůli tomu, kdo je, i když to drásá, ale kvůli tomu, kdo jsou jeho stoupenci. Stížnosti na povahu Trumpa jsou jen zástupnými námitkami proti povaze jeho základny. Této třídě nelze dovolit, aby realizovala své preference, a to kvůli povaze toho, kdo jí jsou, a hlavně proto, že právě jejich povaha jim diktuje, co chtějí, aby se stalo, dodává Anton. Vládnoucí třída, píše Anton, jistě upevní základnu. Tím, že bude stále radikálnější, nenávistnější a neschopnější znovu a znovu ukazují, že v nich není žádná umírněnost. Nedokážou polevit ani o míli za hodinu, a to ani tehdy, když je zmírnění jejich jasným zájmem. Zda je k tomu vedou požadavky jejich základny, jejich vnitřní, vlastní vnitřní přesvědčení nebo nějaká nadpřirozená síla. To bych nedokázal říci. Co se stane potom, Inu slovy projektu Integrity přechodu, kolektivu napojeného na Sorosovu síť, který v roce 2020 rozehrál svou strategii, jak zabránit Trumpovu druhému funkčnímu období, by se sklání nakonec stal pouliční boj a neprávní bitva. Opět jejich slova, nikoli moje. Dovolte mi však, Michailu Antonovi, abych to, co říká, přeložil. Můžeme očekávat opakování letních nepokojů z roku 2020, ale v řádově větším měřítku. A nebudou odvolány, dokud nebudou jejich lidé v Bílém domě v bezpečí. Budou lidé plakat pro západ? Ne. No pojďme dál. V Mainstreamu stále čtu o tom, jak Putin zaútočil tu nebo Onde a nejlépe na civilisty, tak třeba na tažiště v Konstantinovce. Tak se podívejme, co o tom napsali první zprávy. Vyšetřovací skupina Conflict Intelligence Team CIT uvedla, že raketa, která 6. září explodovala na tažnici v Konstantinovce. Mohla být ukrajinská. Píše se o tom v článku na ukrajinském webu strana. CIT uvedla, že analyzovala video a fotografie exploze v Konstantinovce, která ve středu zabila 16 lidí, a dospěla k závěru, že raketa přišla ze severozápadu, což je území pod kontrolou Ukrajiny. To, jak je uvedeno ve vyšetřování, dokládá geolokace místa výbuchu a odrazy rakety viditelné na videu zveřejněné ukrajinským prezidentem Volodymyrem Zelenským, které se postupně objevují v záběru na dvou vozidlech. CIT poukazuje na již zaznamenané případy ukrajinských antiradarových střel HARM zasahujících civilní cíle. Podle CIT v Konstantinovce mluvíme o tragické nehodě, v jejímž důsledku ta či ona raketa zasáhla rušný trh. Vyšetřovatelé zároveň připouštějí, že raketa mohla být odpálena z ruského území v oblasti Belgorod, ale podotýkají, že takové odpálení nemělo smysl, Protože na jihovýchodní straně jsou pozice ruské armády nejblíže Konstantinovce 15 km daleko, a tuto osadu může Rusko dokonce ostřelovat dělostřelectvem. Ukrajinské úřady vyní z útoku Rusko. O typu rakety, která vybuchla v Konstantinovce, nebyly od ukrajinských ozbrojených sil žádné oficiální zprávy. Po útoku na Konstantinovku bylo hlášeno 17 mrtvých a 32 zraněných. Úřady později objasnili, že náraz zabil 16 lidí. Na tomto nešťastném území Evropy ještě zůstaneme a použijeme k tomu Global Research. Úmrtí z kazetových bomb na Ukrajině je nejvyšší na světě. Jak zástupná válka na Ukrajině zuří, lidé jsou zabíjeni a zraňováni kazetovými bombami rychleji, než kdekoliv jinde na světě, včetně Sýrie, uvádí Koalice proti kazetové munici. Koalice, což je síť nevládních organizací, které podporují zákaz kontroverzních zbraní, vydala výroční zprávu, která ukazuje, že rok 2022 byl celosvětově nejsmrtelnějším rokem v historii zabíjení souvisejících s kazetovými bombami. Kazetové bomby se otevírají ve vzduchu, a rozptýlí desítky malých bomb a submunice přes velké cílové oblasti, které často zabíjejí nebojovníky po celá desetiletí před uzavřením konfliktů, kde se používají zbraně. Více než 120 zemí podepsalo úmluvu Organizace spojených národů zakazující munici, která zabíjí bez rozdílu. Washington, Kiev a Moskva však signatáři nejsou. Kazetové bomby jsou stejně zastaralé jako válka. Jak Kijev, tak Moskva během války stříleli ze zbraní. V červenci Bílý dům oznámil, že USA poskytnou ukrajinským silám kazetové bomby, i když již existovaly důkazy, že Kyjev použil munici k zabíjení civilistů před a poté, co Kreml zahájil svou invazi. Alex Hiniker, nezávislý expert z Fóra pro obchod se zbraněmi, si stěžoval, že on a další výzkumníci jsou zmateni skutečností, že Washington posílá zcela zastaralé zbraně, které většina světa zakázala, protože neúměrně zabíjejí civilisty. Podle zprávy koalice bylo loni těmito bombami na Ukrajině zabito přes 300 lidí a více než 600 osob bylo zraněno. V Sýrii, která byla donedávna místem nejčastějších obětí kazetových bomb ročně, bylo zabito 15 lidí a 75 zraněno. V Iráku, kde americká armáda použila kazetové bomby během války v Perském zálivu a invaze v roce 2003, bylo zabito 15 lidí a 25 bylo zraněno. V Jemenu, kde Riad použil kazetové bomby poskytnuté Spojenými státy k zabíjení civilistů během své genocidní války proti severjemenským húsiům, loni bomby zabily 5 a 90 lidí bylo zraněno. V roce 2022 nebyly hlášeny žádné útoky kazetových bomb v Iráku ani v Jemenu. Primárními oběťmi nevybuchlých tzv. duct bomblet, které vypadají jako kovové koule, jsou děti, které zvednou, aby si s nimi hráli, aniž by věděli, co ve skutečnosti jsou. Submunici také seberou často pastýři a sběrači kovového šrotu, což není neobvyklý poválečný zdroj příjmů, vysvětluje Laura Percy, redaktorka výroční zprávy koalice. Během větnamské války americké síly zhodily stovky milionů kazetových bomb na Větnam, Kambodžu a Laos. V Laosu stále ročně umírají lidé v důsledku desítek milionů nevybuchlých munic, které zde zůstaly po amerických bombardovacích kampaních. Nyní si vezmeme k ruce Infovojnu a podíváme se na jich od slovenských hranic. Maďarsko už nepřijme žádnou kritiku USA ohledně stavu demokracie. Maďarská vláda premiéra Viktora Orbána reaguje na snahu současného antidemokratického Bidenova režimu vyloučit z tamních voleb nejpravděpodobnějšího prezidentského kandidáta Donalda Trumpa. Maďarská vláda od nynějška nepřijme žádnou kritiku Spojených států ohledně stavu demokracie poté, co chtějí z tamních voleb vyloučit nejpravděpodobnějšího prezidentského kandidáta Donalda Trumpa. Podle portálu Seretlek Maďar Orsák to ve čtvrtek oznámil maďarský minister zahraničí Péter Ziarto, jak informuje zpravodaj Tasser v Budapešti. Ziarto to uvedl v odpovědi na otázky novinářům o společné tiskové konferenci se šéfem diplomacie Severní Makedonie Bujarem Osmanem. Šéf maďarské diplomacie členům americké administrativy řekl, že od nynějška nechce Maďarsko od američanů slyšet o tom, jak v Maďarsku funguje demokracie, jak fungují instituce nebo v otázkách právního státu. Podle Ziartoa by vyloučení Donalda Trumpa bylo velmi špatnou zprávou, protože v souvislosti s mírotvorbou mu lze důvěřovat, protože jako jediný byl v posledních desetiletích úspěšný při urovnávání situace na Blízkém východě. Myslím, že máme právo věřit, že kdyby byl Donald Trump prezidentem Spojených států, pak by v našem sousedství velmi rychle zavládl mír. Jsme také přesvědčeni, že kdyby Trump zůstal prezidentem Spojených států, tato válka by nevypukla, řekl maďarský minister. Mám před sebou e-právo a mám pocit, jako kdybych se vrátil o víc než 30 let zpět, ale možná ještě dál. Autorem následujícího je Juder Ing. Jan Vučka, advokát v Praze. Policie vede nezákonnou evidenci politických projevů a soudy přivírají oči. Jedním z neblahých jevů socialismu bylo fungování policie jako politického nástroje a její účelové používání proti osobám nesprávné politické orientace. Těžko však dizidenty cíleně pronásledovat, není-li k dispozici seznam dizidentů. To je jeden z důvodů, proč policie České republiky nesmí vést databáze sledující politickou činnost občanů výjima úzce vymezených zákonných výjimek. Ustanovení paragrafu 79 odstavce 3 zákona číslo 273 lomeno 208 sbírky o policii České republiky uvádí. Schromažďovat údaje o rasovém nebo etnickém původu, náboženském, filozofickém nebo politickém přesvědčení, členství v odborové organizaci, zdravotním stavu, sexuálním chování nebo sexuální orientaci lze pouze tehdy, je-li to nezbytné pro účely šetření konkrétního trestného činu nebo přestupku, nebo při poskytování ochrany osob. Na neštěstí se zdá, že právě toto ustanovení samozřejmě pro vyšší dobro tzv. bojující demokracie policie porušuje. Evidence PEX Klient, říkejme mu František Novák, byl trestně stíhán kvůli tomu, že byl viděn na veřejnosti s tetováním se severskou symbolikou Runy, Havran, Valknut, Valkýra, Torovo kladivo, Žádné hákové kříže ani podobné nesmysly. Státní zastupitelství předložilo jako důkaz o údajném politickém charakteru tetování mimo jiné zprávu policie tohoto znění. Poznámka: V následujícím jsou data a místa vynechána. Úřední záznam. Dnešního dne bylo provedeno šetření v policejních databázích, kdy bylo zjištěno, že obviněný František Novák, narozený trvale bytem, se ve dnech účastnil koncertu White Power Kapel v a dále dne se opět účastnil koncertu White Power Kapel v a dále dne se účastnil politického mítingu DSSS na s následujícím pochodem městem s upozorněním na zvýšenou kriminalitu Romů v a se účastnil politického mítingu DSSS v s následujícím pochodem. Účast na demonstraci politické strany je samozřejmě politická aktivita. Politickou aktivitou je nepochybně i účast na politicky zaměřeném koncertu, který byl určen právě pro příznivce určitého politického směru, stejně jako i politickou aktivitou byla účast na veřejném čtení manifestu či výstavě politicky angažovaného umění, pokud by tam účastníci chodili právě proto, aby projevili své politické názory. Sleduje-li policie účast na politických akcích určitého směru, sleduje tím politické přesvědčení, ve smyslu paragrafu 79 odstavce 3 zákona o policii České republiky. Existuje tedy databáze prohledávatelná podle jmen, z níž policie zjišťuje minulou politickou aktivitu tzv. pravicových extremistů. Policie se těžko může hájit tím, že vyhledávání politické aktivity podle konkrétních men je jen jakási nechtěná vedlejší funkce, když tam zapisuje právě politickou aktivitu a právě k vyhledávání politické aktivity konkrétních osob to pak používá. A už vůbec nemůže policie tvrdit, že jenom sleduje účast osob na politických akcích, ale vůbec tím nesleduje politické přesvědčení daných osob. Víte, jak je to s kachnou. Když něco vypadá, plave a kváká jako kachna, bude to patrně kachna. Výše popsaný stav vypadá i funguje jako vedení politické evidence o konkrétních osobách policií. Dodejme, že vedení takových záznamů porušuje citovaný paragraf 79 odstavec 3 zákona o policii České republiky. Citovaný úřední záznam ani neskouší předstírat, že by obsahoval informaci pořízenou pro účely šetření konkrétního trestného činu nebo přestupku, nebo žádný trestný čin či přestupek Františka Nováka neuvádí. Klient ostatně nebyl za účast na uváděných akcích v žádném řízení postižen. Proč je tedy uvedeno v policejní evidenci právě pod jménem Františka Nováka? Nejde přitom o náhodu, protože toto není jediný případ tzv. PEX, což je policejní zkratka pro pravicové extremisty, který jsem řešil. A podobné výstupy o tom, kdo se účastnil jaké demonstrace, jsem viděl již dříve. Ne, reakce soudů. Obviněný klient pochopitelně namítl nezákonnost důkazu. Způsob, Jakým se obecné soudy s námitkou ne, vypořádali, je zajímavý a vzbuzuje otázku, do jaké míry jsou soudy nestrané a zda chtějí řešit podezření z nezákonně vedené evidence tzv. pravicových extrémistů policí. Prvostupňový okresní soud v Teplicích 23T 25 2019 zvolil nejjednodušší cestu. Budeme předstírat, že to nikdo nenamítal. Odvolání již bylo poněkud ostřej formulované, aby donutilo soudy vyjádřit se. Kajský soud v Ústí nad Labem 7 TO 194 2021 uvedl toto. Námitky, které se týkají údajné nezákonnosti sledování a porušování svobody schromažďovací, je nutno odmítnout – Policie zde monitoruje aktivitu dělnické strany sociální spravedlnosti a jejich sympatizantů, když tuto snahu je možno hodnotit jako neonacistickou a tudíž jde o zákonem předvídaný účel. V tomto směru byly opatřeny i potřebné podklady týkající se účasti obžalovaného Františka Nováka na jednotlivých mítincích a dále na koncertu Kejně pravicové skupiny. Tato argumentace se již na první pohled vyhýbá podstatě problému a těžko pátráme, jaký zákon měl soud na mysli. Zákon o policii České republiky dovoluje vedení podobné politické evidence pouze jeli to nezbytné, v úvozovkách jeli to nezbytné a v úvozovkách pro účely šetření konkrétního trestného činu nebo přestupku. František Novák se na daných akcích žádného trestného činu ani přestupku nedopustil, dozajista proto není nezbytné vést takové záznamy u jeho jména. Není tedy splněna podmínka pro zákonnou výjimku, pokud měl soud na mysli zákon o policii České republiky a obsah evidence nelze použít jako důkaz. Klient podal dovolání a na tuto zjevnou nesprávnost v rozhodnutí upozornil. Nejvyšší soud 8 TDO 142 lomeno 2023 lakonicky odvětil. Stěžil lze rovněž soudům nižších stupňů vytknout skutečnost, že při hodnocení důkazů vycházely ze záznamů policejních orgánů Národní centrály boje proti organizovanému zločinu když správně uvedenou problematiku použití těchto záznamů jako důkazu vysvětlil odvolací soud v bodě 15 svého rozsudku. Čtenáři jistě neušla vada takové argumentace. Nejvyšší soud vůbec neodpověděl na uplatněnou námitku. Neřešíme zde zákonnost sledování politické aktivity DSSS, nýbež obhajobou sporovanou zákonnost sledování politické aktivity Františka Nováka. Nejvyšší soud jen odkázal na argumentaci předchozího bodu, která se však obsahu námitky vůbec netýkala. S takto šikovnou logikou by se věru dalo odůvodit naprosto cokoliv. Je to něco podobného, jako kdyby nižší soud řekl, obžalovaný byl na místě činu v době střelby. Obžalovaný by na to namítl, že podle všech svědků střílel někdo jiný, ale vyšší soud by lakonicky odpověděl o důvodnění již dal nižší soud. I to by byla odpověď vyhýbající se problému. Po tomto rozhodnutí nejvyššího soudu, které se zcela vyhnulo argumentu, ztratil klient zájem o další procesní prostředky. Nabízela se ústavní stížnost v rámci trestního řízení či jiné postupy v rámci ochrany osobních údajů, ovšem klient již nechtěl trávit čas soudním bojem kvůli rozsudku, který byl z jeho pohledu bagatelní. Jako advokáta, jakožto i zastánce svobody projevu, mě to samozřejmě mrzí. Chápu ovšem, že klienti berou v úvahu i jiná hlediska než boji za akademickou čistotu judikatury, Tohle jistě každý kolega dobře zná. Zametením pod koberec, jehož se nám dostalo, však problém nezmizí. Pořád zde máme policejní databázy sledující politickou aktivitu osob. Pořád zde chybí zákonná výjimka k vedení takových záznamů. Nebo alespoň nebyla patrná ani v jednom z podobných případů, který jsem řešil, a soudy se velice pečlivě neptali, zdaje nějaké zdůvodnění výjimky pro vedení konkrétního záznamu o konkrétní osobě. Nezbývá, než vyčkat na jiný případ a pak dotáhnout věc do konce. Proč česká policie v 21. století eviduje politickou aktivitu osob? Kdo nám poskytne odpověď? No a nyní si vezmeme k ruce Epoch Times. LGBT lobby tlačí na premiéra pomocí firm a tzv. ekonomické analýzy, aby vyjádřil podporu pro uzákonění homosexuálního manželství. Na 660 firm se snaží vyvíjet nátlak na premiéra Petra Fialu, aby vyjádřil podporu pro manželství stejnopohlavních párů. V dopise zaslaném premiérovi narážejí na fakt, že Český parlament nyní jedná o návrzích na změnu významu manželství a že jeden z protinávrhů chce manželství jako výlučný svazek muže a ženy zakotvit do ústavy. Lobbysté z řad ředitelů velkých nadnárodních firm chtějí ovlivnit legislativní proces České republiky a tlačí na premiéra s novou teorií. Tvrdí, že pokud Česká republika schválí tzv. manželství pro všechny, vydělá na tom údajně 37,6 miliardy korun. Tuto částku odhaduje tzv. v uvozovkách ekonomická analýza, která pouze hypoteticky předpokládá, že pokud Česká republika provede zákonnou změnu významu manželství, může to přilákat kvalifikované pracovníky. A pomoci překlenout nedostatky v oblasti kvalifikovanosti pracovních sil. Rozumějme, podle analýzy Česká republika přichází údajně o zisk, protože v ní nechtějí pracovat homosexuální a lesbické páry, které by pozvedly ekonomiku země. Analýza dokonce odhaduje přesnou částku. V tomto směru vyvíjejí dlouhodobý nátlak na společnost v celosvětovém měřítku investiční skupiny BlackRock a Vanguard, které využívají tzv. ESG rating, aby firmy doslova přinutily propagovat genderovou ideologii a progresivní politiku. V praxi to probíhá tak, že pokud firma ideologii nepodpoří, budou jí dány větší úroky na půjčky od bank. Nebo například úvěr nemusí dostat vůbec. V červnu 2022 jsme informovali o nátlaku na společnost Čes. Podpora LGBT ideologie se tak pro firmy pod tlakem ESG stala způsobem, jak si zvýšit rating a dostat nižší úroky. Kdo tlačí na premiéra? Mezi signatáři se objevuje například výkonný ředitel strategie české značky banky ČSOB, kterou však vlastní akciová společnost KBC Group NV, sídlící v Belgii. 5 akcí vlastní odnože společnosti Vanguard. Cena akcí společnosti v posledních měsících klesá. Další signatářkou je členka představenstva společnosti Škoda Auto za oblast lidé a kultura. Společnost vlastní nadnárodní automobilový koncern Volkswagen Group, který by měla reálně ovládat společnost Porsche. 4% akcí opět vlastní odnože společnosti Vanguard. Rodina Porsche je držitelem 100% hlasovacích práv společnosti Volkswagen Group. Z dostupných zdrojů víme více pouze o bývalém předsedovi dozorčí rady skupiny Volkswagen a vnukovi Ferdinanda Porscheho jménem Ferdinand Karl Piech, který splodil 12 dětí se čtyřmi různými ženami. Trpěl dyslexií a v duchovní sféře se profiloval jako ateista. Pomeňme společnosti jako Primeros nebo T-Mobile a podívejme se na údajného hlavního iniciátora dopisu premiérovi společnost Vodafone. Společnost Vodafone dlouhodobě podporuje tzv. Prague Pride, pochod homosexuálů a lezeb. Viceprezident regulace a vnějších vztahů Richard Stonavský v rozhovoru pro DVTV v srpnu 2022 prohlásil, že pokud některý kolega či kolegyně v této kultuře, kterou vytváříme, v té otevřené kultuře nemůže fungovat, možná bude lepší, kdyby odešel. Stonavský tím narážel na skutečnost, že někdo ve firmě Vodafone vznesl na vedení dotaz, proč podporujeme Prague Pride že tomu kolegovi se to nelíbí. Odůvodnil to svými křesťanskými hodnotami. Podle advokáta Jakuba Kříže se Stonavský sice na jedné straně odvolává na dodržování antidiskriminačního zákona, ale zároveň zákon porušuje. Možná by v oddělení pro diverzitu a inkluzi mohli začít tím, že si vylosují, kdo zákon dočte až do paragrafu 2, který mezi zakázanými důvody odlišného zacházení uvádí také náboženské vyznání, uvádí kříž v reakci na prohlášení viceprezidenta, že ve Vodafonu není prostor pro křesťanské názory nebo hodnoty. Vodafon České republiky je pobočkou britské nadnárodní telekomunikační akciové společnosti Vodafone Group PLC. V červnu 2023 bylo oznámeno, že Vodafone UK se sloučí se společností 3 UK a bude vlastnit 51% sloučené společnosti a CK Hutchinson Holding 49%. Pokud fúzi schválí regulační orgány, vznikne skupina se 27 miliony mobilních zákazníků. Parlament uprostřed kulturní války v parlamentu se nyní projednávají dva protichůdné návrhy. Konzervativní návrh chce do ústavy zapsat manželství jako svazek muže a ženy. Druhý progresivní chce naopak změnit občanský zákonník a nahradit definici manželství jako svazek muže a ženy definicí svazek dvou osob. Podle výsledků posledních parlamentních voleb je složení parlamentu více konzervativní a někteří konzervativci prohlašují, že LGBT lobbysté v současnosti vyvíjejí enormní tlak ze všech stran, aby zákon pozměnili. Tři senátní výbory nedávno nedoporučili přijetí tzv. Istanbulské úmluvy, která má podle senátorů zavádět do právního řádu České republiky genderovou ideologii. Senátoři text úmluvy ostře kritizovali. Senátorka Jitka Chalánková prohlásila, že z pohledu na umění propagandy jde o geniální podvod. LGBT lobbysté, zahrnující nevládní organizace a politiky, se také pokoušejí o změnu definice rodičovství, aby se mohl do rodného listu s dítěte zapsat jeden z homosexuálního páru, který není rodičem dítěte a pouze jej pomáhá vychovávat ve svazku s homosexuálním partnerem. Tento postup podle kritiků již reálně zavádí prostřednictvím svého ministerstva vítra Rakušan. Další průlom společenských konvencí má nastat v oblasti náhradního materství, kdy si homosexuální páry mohou pomocí zavedených firm koupit vajíčko od dárkyně vybrané z katalogu a nechat jej laboratorně oplodnit. Vajíčko je potom vloženo do dělohy ženy, která dítě na zakázku odnosí a poté jej předá homosexuálnímu páru. Poté by se oba měli legálně zapsat do rodného listu jako dva otcové. Poslanci vyjádřili vůli posílit právní obsah registrovaného partnerství, které mohou homosexuálové v České republice uzavírat, a přejmenovat jej na partnerství. Tyto návrhy však nejsou progresivními politiky akceptovány, spokojí se při pouze se zákonou změnou významu manželství. Přebírání reklamního žargonu LGBT aktivistů. V médiích společně se zprávami o nátlaku firm na premiéra zaznívá i reklamní žargon LGBT aktivistů, kteří bojují za tzv. manželství pro všechny. Mnohokrát již bylo zmiňováno, že se jedná o zavádějící slogan nebo idealistický pokřik, který postrádá racionální základy, protože pokud by se mělo skutečně zavádět manželství pro všechny, naprosto by to zbořilo veškeré společenské konvence. Manželství pro všechny by totiž znamenalo, že by se mohli brát nezletilí, mohli by se mezi sebou brát příbuzní, babička se synovcem nebo otec s dcerou a podobně. Ono lobistické prohlášení o manželství pro všechny tedy spíše znamená, že požadují manželství pro stejno pohlavní páry. Na LGBT lobby se v České republice největší mírou podílí nevládní organizace nazvaná Jsme Fair. Název organizace zrcadlí zvolenou formu nálepkového přístupu. Pokud jste pro po hlavní manželství, jste fair, pokud nejste pro, tak fair nejste. Tato organizace má své zástupce v poradních skupinách vládních úřadů a je úzce spojena také s akcí Prague Pride a Pride Business Forum. Na druhé straně se za obhajobu tradiční formy manželství a rodičovství nejaktivněji staví nevládní organizace Aliance pro rodinu, která nesouhlasí například s postupy ministra Víta Rakušana. Někteří poslanci uvádějí, že zákonná změna definice manželství se netýká pouze úzké skupiny homosexuálů, ale bude mít velký společenský dopad a ovlivní celou společnost, jazyk, školy i dětské učebnice. A před námi je dnešní poslední příspěvek. A jako již mnohokrát, jejím komentář Jindřicha Kulhavého. To už je fraška. Vládní ekonomický konzolidační balíček se stal středem pozornosti našich poslanců. Vzhledem k rozložení sil ve sněmovně je možno předpokládat, že i přes řadu obstrukcí projde. Pěti koalici už je dopředu jasné, že zůstat ve vládě v dalším volebním období pro ní bude složité. Právě proto navrhlo Rakušanem vedené ministerstvo vnitra nový volební zákon, jehož znění zatím přímo neznáme, nicméně je v celku logické, že jeho úkolem bude udržet za každou cenu současné pro americké a pro unijní liberály umoci. Očekávejme soubor opatření, umožňujících neprůhledné volby se snadno zmanipulovatelným výsledkem těmi, kdo budou sčítat hlasy. To ale není momentální sváru, nyní se bojuje o to, nakolik z nás vláda sedře kůži. Nebude to žádné povrchové zrnění, ale spíše hluboká krvavá rána. Vyzbrojování skorumpované Ukrajiny. Vydržování si utečenců před vojenskými odvody a jejich rodin, dotování neziskového sektoru Bruselu a podřizování naší energetiky zájmům Německa, v neposlední řadě luxusní život politiků to vše musí někdo zaplatit. Stát nic neprodukuje s výjimkou několika málo pronájmu státního majetku, i ten však patří našemu lidu. Takže bude požadovat úlitbu od našich občanů. Ve středověku se odevzdávaly takzvané desátky, tedy desetina produkce podaných. My ale nejsme podaní a navíc pro nás nechtějí desetinu toho, co vyděláme, ale díky systému daní, poplatků a různých povinných pojištění nám tu desetinu asi tak akorát nechají. Ono to je o něco více, cirka čistých 18%, což je v porovnání s feudalismem evidentně horší. Dobrá, desátky odebírala lidem církev, něco si vzal hradní pán, nicméně i přesto se cítíme mizerně, když si spočítáme reálné peníze, které nám zůstanou. Jenže to bylo před dosednutím Fialy na křeslo předsedy vlády. Teď se mu zdá, že máme moc a jim spravovaná kasa strádá. Zvyšování daní je v rozporu s předvolebními sliby Petra Fialy a pěti koalice výmluvy na Babiše, Ukrajinu a všechny další příčiny jsou pouze skrýváním reality. To je rekordní zadlužování státu ve jménu bojechtivé nálady vedoucí nás do inflační spirály, chudoby a války, kterou žádný jen trochu inteligentní Čech či Moravák prostě nechce. Skutečným důvodem je neschopnost současných pseudoelit, u části z nich doslovná idiocie, a u zbytku chamtivost či zaslepenost zaviněná vztřebávanou ideologií. Ekonomický záchranný balíček svou kvalitou výše uvedenému odpovídá. Priority vlády jsou jasné. Poslušnost Washingtonu není-li tam Trump, podřazenost Evropské komisy, podlézání louce Zelenskému, provokace vůči Moskvě… A snaha rychle zakomponovat u nás žijící Ukrajince do volebního systému. Také nástroje jsou zjevné. Vyšší daně, snížené valorizace důchodů, navýšení dotací pro veřejnoprávní média sloužící jako hlásné trouby, udržení stávajících podpůrných balíčků pro Ukrajince, pokračující dotace politických neziskovek, cenzura a ovládnutí justice policie a armády pro případy nepokojů obyvatelstva. Přidejme seškrcené rozpočty ministerstev, která jsou pro občany důležitá, tedy školství, zdravotnictví, oblast sportu. Takže zblbneme, dříve umřeme a sport je vlastně úplně na nic. Vláda proti naštěním kontruje směšně, Snížení DPH u potravin o 3 je úskok hodný pláče. V době, kdy obchodní řetězce pracují s marží přes 100 minimálně, často i 150, jsou 3 DPH výsměchem. Pro příklad, jogurt nakoupený za 8,90 od výrobce se prodává za 22 korun a v akci za 18,90. Vládou slíbený pokles cen o úpravu DPH je tak v řádu haléřů. To jsou prostě výsměch a arogance v jednom. A ruku v ruce s tímto razantním snížením jdou extrémní náklady na bydlení, energie, vodné a stočné, pohoné hmoty a stále na potraviny. A to jsme si ještě nekoupili nic nového, protože pozemky, domy a byty jsou dnes skutečně dosažitelné jen pro minimum spoluobčanů, auta jsou předražená a vše ostatní připomíná život v naprosté beznaději ve světlo na konci tunelu. Celý ten konzolidační balíček nás tak neposune k světlejším zítřkům, ale spíše nám již po několikáté propláchne peněženky, v nichž už toho moc nezbývá. Ve sněmovně se mohou dohadovat, jak se jim zalíbí pěti koalice si prosadí svou. Vinit za to můžeme sebe, to, když někdo nešel k volbám a nepokusil se zvrátit včas jejich výsledek. Vyníkem jsou i ANO a SPD, protože si asi pořádně nepohlídali sčítání hlasů a ještě předtím se nepostavili z vůli Rycheckého, který z pozice předsedy ústavního soudu přihrál předvolebním koalicím slušné šance na zvolení. Babiš prováhal i možnost vyčistit chlív na Kavčích horách, což se mu vymstilo. Občané ve většině rezignují, přestože vláda i poslanci mají sloužit nám všem. Místo toho jsme se nechali zotročit. Jak dlouho chcete ještě žít pod byčem neschopných politiků? Protože nám zbylo něco málo času, a protože jeden z dnešních příspěvků byl o policii, tak tu budu nakonec citovat Ronalda Reagana, 40. prezidenta Spojených států amerických. Ten jeho výrok, to jeho vtipkování, tak nějak koresponduje s tím, co se u nás, ale nejen u nás, v současnosti děje. Přijde muž na ústředí KGB, že se mu ztratil papoušek. Proč nejdete na policii, ale obtěžujete nás? Chtěl jsem jenom, abyste věděli, že nesouhlasím s tím, co se ten papoušek naučil říkat. Vysvětluje muž. Těm, kteří neodejdou od svých přijímačů a zůstanou u nich i po 21. hodině, slibuji, že se vrátím s kulturním programem. S těmi, kteří si budou chtít poslechnout úterní nadstavbu dnešního pořadu, se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání zítra ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.